No, takže jako to na to. Jedno. A to je to druhé na to, to bylo to nejvyšší. Tak. No a ty to budeš muset slepit, to bych dala pohodně to držela. Jako je to kolečko. Tak si to možná nejdřív slep, ty dvě dohromady, ty dvě bílé. A potom... Můžu ji stříhat? Pásku. Už to máš, že jsem stříhala. Ježíš, ty jsi tady něco rozkrávala.